Jmenuji se Martin Zich a chytám za Tatran Střešovice s číslem 73. Za tu dobu, co hraju florbal, tak už jsem vyzkoušel docela dost florbalových značek a musím říct, že Unihelp mi vždycky vyhovoval opravdu nejvíc. Nejenom to, že se mi zdá, že koukají na design, ty věci dobře vypadají, ale samozřejmě se v nich i dobře hraje. A při týře mi maximálně vyhovujou, nevadí mi, vždycky mě v těch základcích dokážu podržet a myslím, že to jsou opravdu dobré věci. Chytám ve věcech Unihop Force, tak používám jednak teda dres, který mi vyhovuje vzhledem k tomu, že je krásně lehký a vzdušný. Potom samozřejmě kaloty, které mají perfektní měkký povrch, věci na kolena, nebo ty chrániče vlastně kolen na kalhotech jsou perfektní v tom, že vyhovují takřka na každém povrchu. To znamená, že se hraje na parketách nebo na nějaký gumě, vždycky to dokáže perfektně klouzat, takže s tím nebývá vůbec žádný problém. A vzadu za kolenama změkčení zase vyhovuje kvůli tomu, že většinou chrániče trošičku tlačí a pokud tam máte nějaký materiál, tak vás to superově zase ochrání a je v tom samozřejmě větší pohodlí. Maska tam je vyhovuje opravdu hodně, protože jednak zabírá strašně prostoru a já mám hrozně rád ten pocit, když vím, že mám na hlavě kus nějaký věci, ne nějakou úplně lehoučkou a myslím, že ta váha je tak akorát vyladěná. A mřížka taky bezvadná, s punzorama na oči, kdy přesně ty situace, které potřebuju vidět, vidím. Poslední věc, kterou používám, jsou jednak chrániče, který zase perfektní stabilita na nich, měkký, vůbec nebudete vědět, že klečíte na zemi. A vesta, která zase je navržená tak, aby vyvolala přesně každému tvaru těla, kopíruje přesně ramena, břicho, takže nikde neodstává, opravdu tam je přidostla k srdci. Těhle z těch věcech chytám za Tatran Střešovice, takže kdybyste je někdy chtěli vidět v akci, tak se určitě přijďte podívat do naší haly Tatranu, budu se na vás těšit.